kde se odehrávaly poslední chvíle 4 lidí. Dosud o dům nikdo moc nejevil zájem. Právě spíš kvůli tomu, co se odehrávalo uvnitř. Vy se vše dozvíte v dnešních Kyjevě zprávách. Těším se na vás. Ještě riešia. Další kupčení z hlasy na severu Čech. Tentokrát v Litvínově. Po 50letém muži z Lovosiska je mladík z Teplice obviněn z kupčení v Ústeckém kraji. Amerika. Na severu Čech velmi aktuální téma. Krajský soud totiž před pár dny dokonce kvůli zmanipulovanému hlasování zneplatnil volby v Bílině a Komoře. Ale to nebyly Ivanovice na Malé, ale jenom Ivanovice. 24letý mladík měl kupčit z hlasy právě tady na litvínovském sídlišti Janov. Za hlas měl desítkám sociálně slabých nabízet 200 korun a také večerní zábavu v nedalekém klubu. Tolik taky, ale já jsem nechtěl. Přišel z Janova, se nabídl tolik, jenom to řekl mimo, už to vůbec nejde. Ale byli volby, tak začal skočit. Kolik tam bylo lidí? Bylo celé Janov, všechny janovských